jadru taky. Dělejte. Oj. No dělej. No hodně štěstí, zdraví. No. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Andrejo. Hodně štěstí, zdraví. Hodně ještě tady, Andrejo. Andrejo. To je smeské, oni mají víno. Dej, víno taky za to bylo na sebe. Na hudu. Nevadí, ona je jaký mračí. Ona už je pijo. No, Andrejo, vem si. Na zdraví. Kristýno, na. Na zdraví. Na zdraví všechny udělám. To ještě tam. Hej, ty ten tomu, ty to pijí. Uj. Tak, a Peťa to... Na zdraví, Andrejo. Na zdraví, Andrejo. Ještě s... Tak, na zdraví. Takže taky. Ty, kusy, pozor, pozor, pozor. Hlavně to zdraví, jo. Jo. S celou rodinou. Jaká? Smrt desíčky, fuj. Dejte mi něco zapít, rychle, Andrejo. Tady je. A s Andrejou jste si měli ťuknout, ne? Jo. Na zdraví samý taky, ne? Mamo! Jako, na zdraví lásku, to? No. A tety, zdraví! A teď, Andrej, vem ty... Tam to musíš mít dát nutí, jestli... To lepila. No, ale... Takový to tam a tam jim dej na tady. Tam máš... Teď tady. Nechci sedět, nechci. Na zdraví jsem pila. Já jsem seděla dost. Aaaa! Vem to tam do kuchyně a nařiz jim do... Na to. Na tady. Tekada. Nespadne. Tady já jsem bolíkli, já už jsem tak zvíkla. Tamhle teď nebudu moc říct, Sáro. Sáro. Sáro, tam teď budu nic. Tak to je tam červenej. Ale mi čigeru teď tak. Můžeš jít tamto, ale většinou... Trošku z toho, trošku z toho, no. Co chceš? Co chceš, papa, tady to? Jo? Ale on to měl dobré. Ale on si vymýšlí furt, ty vole. Nebo už by nic. Tyranda pokynul. Co chceš? Víno? A to pít? Ale je to pravda, bo jsou to blbý, to já ti jo, a ty dárky jsi nepřesný. Já jsem mi dala dárky, takže to dej. No ale už jsme jich to dali. Já, my jsme to dali, Ibo. A kde má dárky, já jsem ji nedala. Počkej, tak ona se mi nepodívala, co jsi mi stejně dala, takže to mě. Takže. Vlastně já jsem mi dala ty hodinky. To je jedno. Tak je dýr. Takže budeš vrchovat, má hodinky. Už má. Co to? Raguno, pojď sem tady jako předažitost, ne? Pojď. Já jdu taky, ne? Jde ty. A musí sem, prosím tě. Jo, ale Partošek to nejde ani vidět. Tady mám taky, já to mám tady. Jo, tak to je dobře, a pak to předaš na... Na Draguno. ...dividičko. Pojď. Na YouTube. Jo, vy to dáváte na YouTube? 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 YouTube, na MTV. Já jsem včera řekla on tu. Takhle on tu. A tam k tomu, ale můj. Všiml tady věci. Naši chytlo, naděl ty díčo, ne. Teď, jí na tam tu kameru, jí na tady tu. Ale jako, musí to vydělat. Tam si dala s tou tu čokoládu. Tam byste dal. Já nevím, to zase to, a to není dobrý dvakrát popřát. No, ne, dvakrát ne, ne, to není dobrý dvakrát. Ne, tak musí mít dárky, ne, Andrej? Tak, a teď není to tak, kdyby se dvakrát půjde, ale prosím tě. A teď ne, nejde, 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 dvakrát. Tak. A tu kytku. Já vím, ale... A tam to si tam nejde. Nebojte, teď se spěla se s nami. Nemůžu se. Peťo. Teď se byla se s nami. Teď se byla se s nami. Teď se byla se s nami. Ale nespíš se sem. Nebo kytičku. To je moje teďko. Je to ta mamina. Je, mámo. Teď je štěstí. Kdy jsi to hlavně, kdy jsi se seznámila s Peťou?
16 pa ti stavi na srvnac, ne? Stavi ti na srvnac, ne? Jo, tak je ja. Nebylo srvnac, říkal jsem stavi, že byl 18, ne? Teď to tam to je vaza. Tam to je vaza? Jo. No tak vyjď to do toho a tady to spustí tam dlouho trvá. Daj to, daj to. No. Dobro, Stěne! Ale ještě nemusíš. Stane si, já to nemám na rostu. No a všetky od stolu pryč. Tady nemáte už co dělat. Jdete si na kuchu. Můžete se jít hrát tam. Andrea vám dá nuta. Ještě tam do kuchyně. Tam do kuchyně vám dá Andrea nutky, jo? Víno, máme to si vypí. Už smrdí, Andrea. Víno! Já, Michalo! A tady u stolu to je víno, lepší víno, abyste si tam vám dali. No, si tam. Na vám dali. Nemusíš celý, jako půl u stolu. A polapřičky. Jo, brečko. Tady to se sype do toho. Jo. Ale kudy má za to? Ale vy jsi samička. Jo. No, ze spaní. Ne, ne. Každý budu. No, to už je. Ale tam brečel. Tam ne brečel. Je, tam. Co jsi byl ospalý? Tam to byl poštěpá. Ne! Mám poblíče. Tady pustošku takhle. Pustám vodu normálně. Pustám vodu. Je, tam to bylo ospalý. Komu? Už to je mama můj. Ale to je... Vlastně buci pomáhá, ne? Jaj! Yeah.
co to má být jako? Nebaví se s tom, na vás. Samiček.